Ne, já to budu dolů. Tady máme skořici. A teď jdeme sežrát. Jo, to je prostě... My si to viděli všude na internetu, tak jsme to prostě museli zkusit, chápete to, no? Tak určitě. Teda jdeme vyzkoušet tu skořici. Tak určitě. Už jsem to řekl po druhé. Špiča, nevím. Tak já to nasypat. Ty vole, to je silný. Hej, nemůžu prostě pak to musím vypípat. Bojím se, vole. No, debile, vole. Jo, až tak, dobře, jo, dobrý, To stačí. Hej, taky ty jdeš jako kokot, když do toho dáte takhle tutu. Ty vole. Moc? Kurva. Tak ty vole. Dobrý, v Tak pohodě. si minis. Právě, to mi pak chutná. Je to velmi tak si já se pověrcám. Hej, ty první. Uvidíte poblití naraz. Ne, musíš ty první. Ty první a pak já. Pojď. Dělej. Dělej, ty první a pak já. Není tak špatný. Ne? Vole, já nevím, co s tou všichni dělej. Tak jdem, 3, 2, 1, počkej, pomalu. 3, 2, 1. Ty pičo. To pálí. Vyjdu. Žejda. Ty vole. Ty vole. Je to spolkný. Bez vody, jak to nepočítá. Respekt všichni, co jste to dali, proto se tady to vyflusní, tady to vyflusní. Pojď sem, ty mňuka. Ne? Ty jsi debil. No, nobody. No dobrý. Ty seš jej kus kokota. Oj. No to si umíješ ten talíř. Já jo, pohodě. Mám to úplnou držku. Jak tady kokot to tady myslel, fakt. Ne, jo, jsem to poukl. Takže na poprvé se nám to nepovedlo, tak... Takže jsme to nedali. Že to nedá. Ale po druhé to dáme, to vám říkáme. Ne, to nedáme. Dáme. Nedáme. Dáme. Nedáme. Víš do píče. Já to musím vypípat. Uvidí to malý děti. Fuj. No dobrý. Vidíte to něco k tomu prdele? Takže konec. Říct, že? Takže konec. Konec. My to pak vystříháme. Nevystříháme. Tady to, že jsem řekl, že to vystříháme, tak to vystříhneme. Ne, nevystříhneme. Vystříhneme. Naser si. Hej, to bude jako kotí. Ty jsi Dobře, no dobře. Takže nedali jsme to. No ne, ale jako musím říct, že obdivuju tu holku, která to dala, jakože já jsem to sám neviděl, ale musím jako říct, že to je fakt dobré, že to dala, protože když to máte v té hubě, tak to prostě nejde spolknout. Ty jsi filozof? Hej, fakt duchu, já se tím třeba budu živit, ale to prostě to nespolkne, ty to víš, vole. No nebo... To nespolkneš, máš to v té hubě, chceš to spolknout a prostě to nespolkneš. Bez tak ta, která to dělá, to nespolkla, jenom prostě to měla v hubě a pak vypla video. Je to divný. To prostě Ne, nespolkneš. ona pak vypozovala, já říkám, neměla to tam. To neviděla, nevím. Tak třeba to, Ne, měla to pod jazykem, a pak jo. dala. Měla to pod jazykem. Neměla. Měla to pod jazykem. Hej, ale ukazoval celou držku, chce to vidět. Já jsem to neviděl, ale mi to ukážeš. Takže respekt, Prostě, respekt. Takže loučíme se s váma, bylo to jako dost na hovno, ale možná, když ho kecám, tak možná uděláme druhý pokračování a tam už to prostě dáme, no to jasný. To těžko. Fakt? Dáme to. Konec. The end. Jo.